Mámou veverčích mláďat na plný úvazek. Náhradní péči bezprizorným veverkám poskytuje Kateřina Soukupová. Spolu s manželem pro ně v roce 2008 založili záchrannou stanici Pinky nedaleko Chvaletic. Je to takový jakoby full service pro veverčí mláďata, která vypadnou většinou z hnízda. Ty veverky někdo najde, zavolá jim, oni si pro ně přijedou. Na počátku bylo osudové setkání s divokou veverkou, kterou si Katka během 7 let pozorování zamilovala. Láska k jednomu zvířátku, co se sem přistěhovalo k nám na zahradu, vedla k tomu, že jsme založili záchrannou stanici, aby jsme mohli pomáhat těm jiným. Veveřátko na kraji smrti tak dostane novou šanci. Když se jí dostane do ruky, tak ona už ví, co mu je. Aniž by byla veterinář, aniž by prostě dělala nějaký testy, tak v podstatě to už pozná. Jak malého hlodavce zahřát, nakrmit, dát mu napít a nechat vyčůrat, Katka během let okoukala přímo z přírody. Náročnost této péče je přitom za hranicí běžného komfortu. Neexistuje žádný svátek, neexistuje dovolená, neexistuje sobota, neděle, neexistuje konec pracovní doby. Savčí mláďata obecně se krmí i v noci, když jsou malinkatý ty mláďata. Ty větší po 3-4 hodinách, ale třeba úplně ty malinkatý mláďata i po 2 hodinách. A protože mají veverky i 3 vrhy za rok, od mláďat si Kateřina většinu roku neodpočine. Je to opravdu jenom jako čirá obětavost, si myslím, a láska ke zvířatům a k přírodě. Díky této péči veverky časem vyjdou z tepla domova a začnou si opět odvykat od člověka. Když veverka dozraje do toho věku, kdy by jí maminka vypouštěla z hnízda, tak oni je vypustí vlastně do speciálního lesa, který má jako takový mezistupeň, jsou tam krmítka. No a pak už se jakoby ty veverky asi doskáčou, kam potřebují. My každý rok přijmeme do naší stanice kolem 100 veverčat a jen abyste si uměli představit to množství, tak tady těch veverek kolem mě je 75. Něžnýma rukama laskavé ošetřovatelky už prošlo téměř 1000 veverek. A většinu z nich dokázala zachránit. Podle mého názoru se dopracovali jako k naprosté dokonalosti. A je to obdivuhodnější o to, že vlastně to dělají sami ze svých prostředků, nejsou placený vlastně státem, všechno si našli sami. Léky, speciální pomůcky i krmivo ze zahraničí. Náklady na záchranu veverek výjdou stanici ročně na 200 tisíc. Něco dají drobní dárci, část uhradí příjem z jedinečné knížky, kterou Katka o životě první a osudové veverky napsala. Život žádného zvířete, bych řekla, není marný nebo člověka, ale to, jaký to mělo dosah, že tím vlastně ona tím svým životem u nás pomohla strašně moc jako veverkám v celé ČR, bych řekla. Pro tisíce čtenářů totiž tento hlodavec už není jenom havěť v korunách stromů. Pro veverky myslím, že žije taková veverčí královna. Když jsem viděla to jakoby mláďátko na pokraji smrti, který potom žije spokojeně v přírodě, dá je úplně divoký, jako žije plnohodnotný život, tak prostě vím, že to má smysl, že mělo smysl to pro něj udělat.